Ahoj, zdravím vás u druhé části videa, kde budu dokončovat obrázek rozdělaný v předchozí části na téma Hike and Ridge. A doufám, že to uvidíte, tohle je můj druhý pokus a že se podaří to natočit na šířku konečně. A že taky uvidíte celou plochu, já to ještě jednou zkontroluju. Jo, snad jo. Uvidíte celou plochu malování. Tady jsme si udělali ten vršek, oblohu hory a v podstatě tadyhle je to úplně bílý, takže tam už nebudu dodávat žádnou jakože bílou barvu. Koukám, že tady jsem si ten papír mírně poškodila, jak jsem to furt přijížděla štětcem tam a zpátky. Taky ten papír nesnese úplně všecko. A teď už v podstatě budu jenom dokreslovat ty postavy. Mám v plánu použít, mám tady černý liner od Faber-Castellu a nevím, jaká je přesná tloušťka, ale bude užší, tenčí než což je tohle a to je 0,8. A myslela jsem si, že to je Sakura, ale není, je to nějaká nevím, jak se to čte, jestli Shotn nebo Chotn. Každopádně tohle jsou poměrně oblíbený levný pera, tohle to jsem si dopřála trošku něco fajnovějšího a doufám, že to uvidíte takhle na tom papíru, jo, že opravdu ten zelený je tenčí než ten bežový. Takže plán je prostě to vykreslit černou barvou. Asi začnu tím tenčím, takhle na těch detailech. No, už jsem to přehnala. Tadyhle vedle toho má být ten toulec z šípy. Já to tam trošku jakože dokreslím nad ten obrys. Tadyhle je batoh. Docela jsem měla problém přijít na to, jak to vlastně udělat, protože to vám nikdo v žádném videu nevysvětlí. No. Přemýšlím. Tohle bude Boromir, tadyhle podle toho štítu. Tadyhle Legolas. Tohle Gandalf. A to znamená, že tohle musí být Aragorn. Tomu by odpovídal i ten meč. A takže já mu takhle nakreslím ty dlouhé vlasy dozadu. No. S tím mám docela problém, aby to... No, teď strkám to do špatného víčka, aby si to bylo aspoň trošku podobný. No, tak to není úplně ono. Vypadá spíš jako někdo úplně jiný. To budu muset ještě asi opravit potom bílou buď kvaší nebo gelovým perem, který tady někde mám. Tohle to není načatý. Jo. Ne, že by se tomu chtělo malovat.
Ne, to prostě na to nemaluje. Ach jo. Takže zkusíme ještě jinou vychytávku. Ještě tady mám někde bílou akrylovku. Možná, že bude i už. No. No, to už je lepší. Většinou takhle udělám jenom ten okraj, kde opravdu potřebuju přesnost. Nevím, co je tohleto dlouhý, jestli má taky štít, to si nějak nevybavuju, že by si nesl štít. Nebo jestli je to jenom kousek pláště. No. Není to úplně ono. Zkusím takhle vybarvit, co to udělá. Jo, jinak tohle je černá poska. Šířku, jo, 24. Taková ta úplně silná, kterou jsem si pořídila právě na vybarvování větších černých ploch. Protože, co si budeme povídat, akvarelovýma barvama nebo i těma kvašovýma, ta plocha prostě není úplně černá, vždycky tam jsou nějaký šedý plošky, navíc je to takový matný. Což už jsem si ověřila na vícero obrázcích. Tak. Ale jo, teoreticky silueta kráčícího Aragorna. Zkusím trošinku ten nos. Mohlo by být, už to asi nechám, nebudu to víc zdůrazňovat. Možná malinko ten koktejl širší. Jo, ale opravdu jenom malinko. No a jdeme tady na poníka. Tady mám ten zadek nějaký přehnaný. Vždycky ty proporce jsou pro mě asi největší problém. Nechce se mi to úplně slepě okreslovat. Ještě se snažím tomu dodat tadyhle nějakou přesnost.
Tohle vypadá jak nějaký kotlík. No, tenhle on má asi hřívu, takže to dám takový trošku nepravidelnější. Tenhle má uši. Protože někdy mám pocit, že jsem ten první náčrt udělala ne úplně dobře. Ty nohy radši takhle vybarvím tím fixem, tam jako tím tlustým asi bych přetahovala. Takhle posunu na sluníčko, ať je tam trošku víc světla, protože jsem pověsila prádlo na balkon, tak jsem jde trochu méně světla než obvykle. A tohle je v podstatě jenom úzký proužek, který jde přes šňůry. Tak. No, a už jsem to přehnala. Tadyhle mi trošku to ucho. No. Prostě s tím fixem nemůžu jít úplně do těch úzkých částí. Tohle si myslím, že je sen. Že jsem tady dělala takový jako hodně kudrnatý vlasy. Tohle to nevím, jestli je kapuca nebo batoh, ale to by mohlo být srovnaný. Jak se tomu říkalo? No, nějaký spacák nebo něco. A tadyhle rukou drží, nemá rukáv. A rukou drží poníka. No, snad to bude poznat. Tenhle má něco, co mu takhle visí z toho pláště. Občas je to těžko. Těžko poznat, co to je.
No a jsme u Boromira. Tohle je jasný, tohle je ten jeho štít. Který měl tadyhle takovou tu kovanou špičku uprostřed. Tak, tadyhle. To měl pravděpodobně na batohu na pověšení. No a tadyhle je to jeho háro mastný. Já to asi takhle vohnu, abych nám to líp viděla. Tak. Tohle to vypadá, jak když on tu hlavu má otočenou směrem sem a tadyhle mu klavlajou ty vlasy. Nebo směrem ven, to je jedno. Prostě kouká na stranu. No. Tadyhle takhle. Má plášť, tady odsud už je to jednodušší. To takhle vybavím. No, zbytek snad zvládnu tímhle. No to možná takhle nechám taky nepatrný, jakože nedotahy, že ty bílý mikromístečka naznačí trošku víc. Je to není úplně jednolitý černý. Tak. No a tohle je smíšek s Pippinem podle mě. Nevím, vypadá to divně. Vypadá to divně. Tu hlavu mám trošku. No, jo. Teď už je to lepší. No snad. Tohle mám bouly, protože má nějaký baťoch. Není to úplně to, ono, co bych si představovala. No, teď jsem si počmárala ruku.
tou černou akrylovkou. Tak. Možná sranda takhle udělat náznak prstíčků. No, nevím. Byl asi blbý nápad. Možná to nechám takhle. Tak a pak tam udělám jenom tu trávu. Asi není úplně dobrý si tam vymýšlet nějak něco. Tak tohle podle mě je pepin, tohle smíšek. Jo, to by možná šlo. Tohle taky bezvaný, tohle má ruku. Tohle má takové rukáv. Nevím, není to úplně to ono. Spíš než ruku mi to připomíná ruku koslivce. No, budu doufat, že si každý domyslí, co tam je. A že v tom celkovém obrázku mi odpustí nějaký drobné nepřesnosti. To je to samé jako tahle ta sekera, ta má takový divný záhyby. Sloužilo by si to vykreslit víc do detailů, ale to bych chtěla větší formát, protože takovýhle pěti detaily to opravdu nedávám. No, bezvaný. Teď jsem si tadyhle pod rukou rozmazala tu bílou akrylovku, takže to jdu očistit, než to zaschne. Taky tu čoňátko. No. Tak, já se ale radši pod ruku dám obrousek a bude. Tak, tady máme Gimliho. Gimli a jeho okovaná přilba.
Takový měla charakteristický tvar. No, takže do obličeje nevidíme. Tadyhle má ten jeho batoh. Respektive to není batoh, to bude brnění tohleto, protože on měl na sobě brnění. Tak, tadyhle má, myslím, že ruku v rukavici. Tadyhle má taky učívá, myslím, že pochva s mečem. Tak. To chtěla trochu širší. Protože až taková tříska ta sekira nebyla. Tak. Kreslím, že si to držel. Tohle je jeho rukavice. Tak. Nevím, co je tohle. No, tak snad všichni poznají trpaslíka. Zase nechám takhle takový úplně nedokreslený. No, nevím, jak je to možné, ale vyšel mi hubenější, než by měl být. No, to je jedno. Tak, a to tadyhle Legolas. Tohle budou šípy. Brkama nahoru. Tak. Tadyhle nevím, co má. Bude možná okraj toho touce. Tak mu nakreslíme plnější, tak. Tadyhle má krásný takhle luk. Prima. Je to trošku silnější, než by mělo být, ale to snad vadit nebude. Tak. Možná by mohlo být. Takhle.
takového. Štíhlejšího, no, než na obrázku. Snad vedle toho Gimliho. Tak, to je Legolas. A teď tadyhle máme Froda. Doufám, že jsem to zase neposunula někam mimo záběr. Ne, dobrý. Tak, tady má Frodo buď kapucku nebo batoh, nevím co. Tady má něco vyčnívá. Tak. Tady žádný detail velký naštěstí nejsou. No a Gandalf nakonec. A to tady je. Ten klobuk má takový divně. Křivá. Tak. To by mohlo být. No tadyhle z toho kouká možná nos. Fousy. Vlasy. Tak. Tady už má záda plášť. Jeho meč. Nakreslila jsem mu moc široký, krutě brko. No to je jedno. Tak, tadyhle má takhle rukáv pomačkaný. A ruku. A v ruce drží tu svoji kouzelnou hůl. Respektive ona ta hůl samotná asi kouzelná nebyla. Ale ten kámen spolu s kouzlem, který vypustil, respektive řekl nahlas, tak fungovala tak. No, to byl
asi tak. Tak. Tohle. Zbytek, hele. Šup. Takže je puská. Tak. No. Teďko v rychlosti dělám takhle. Horizont. Nebudu to vybarvovat až dolů, to není nutný. Jen to takhle prostě, jak se říká, škicnu. Zřejmě ani ta poska nemá ráda moc rychlý tahy, protože jak vidíte, hnedka začíná vynechávat. Takže já zpomalím. Zkusím ji takhle víc postavit na hrot. Tak. A jenom prostě dovybarvím. Jakože jdou po zemi, protože to už jsem taky zmiňovala někde v nějakém postu v té naší skupině pastelkový, že nemám ráda, když věci jakože visí ve vzduchu, ať už lidi nebo prostě, takže se vždycky snažím dát tomu to ukotvení, dát to, uložit to, ať už na zem, nebo prostě někam to ukotvit. No. Tohle není úplně optimální, ale když to takhle jakože rozmáznu, tak každý pochopí, jak to myslím. Jakože končí scéna. A nebo bych to samozřejmě mohla vybarvit, kdybych si jaká čekarkulka tu pásku nalepila o kousek vejš. No, ta paska tam přestává psát, nebo co? Ach jo. Tak. No, takže buď budu potřebovat nový hrot, nebo novou posku. Tak teď jsem to
Aspoň to sky maluje. Tak. No. Není to rovný, není. A prvním na to. To je vlastně základ. Ještě bych mohla udělat, protože tadyhle z toho jde tráva. Takže když bych udělala takhle, naznačit, že tam občas roste nějaký něco. Jo, vypadá to docela fajn. Jo, lepší. No a to už je opravdu všecko. Tím to stačilo a teď už jenom sladká tečka. Opatrně zkusím odlepit pásku. Tak. No jinak tohle je obyčejná prostě překlišková, nebo já nevím jaká dřevotřísková deska, já nevím kolik, 3, možná 5 mm, takového něco z oby za pár kaček. Prostě jsem tam šla a řekla jsem jim, že chci, aby mi uřízli metr, joj, no a tadyhle já jsem udělala tu chybu, že jsem ty pásky nenalepila nejdřív na tričko a oni moc lepí a tadyhle jsem je odtrhnul kus papíru. A řekla jsem jim prostě, že chci uříznout metrovou desku a z té desky potom nařezat na půl a na čtvrt. Takže mám takhle prostě prkínka, na kterých maluju. No a teď teda musím pomalu jinak risku, že si zase odtrhnu papír. No jinak to, jak jsem tvrdila v prvním videu, že to je 300 kanzon, tak jsem potom zjistila, že ne, že to není kanzon a že to není 300 a že jsem nějakým pominutí smyslu na to vzala 200 Sonet od Městské Palitry, což je vlastně studentská kvalita. On je takový hezký hladoučkej a ten formát je takový akorát příhodný na tuhle fotku, respektive na tu předlohu. A nechtěla jsem jim brát úplně velký papír. No, jenomže on je, no, není to úplně prostě nejlepší papír. A musí s ním člověk zacházet velmi opatrně. Tak, má a poslední. Takže příště budu muset být opatrnější a buď jako obvykle, tak normálně nalepit na jakýkoliv textil, třeba na obrus, jo. Prostě nalepím, slepím a ono, jak se na to nalepí ty maličký kousky
té látky nebo toho prachu nebo těch, já nevím, prostě něco z té látky, tak to potom nelepí tolik a zdaleka to potom netrhá ten papír. Tak, obrázek hotový. Doufám, že se vám to se mnou líbilo, že se vám líbí i obrázek. Tak zase někdy příště. Ahoj!